Kámo, trojová, vole. A teď... Vole, čau. Tak když to máme, vole, čo? Ale musíš to rozbít do hlavu. Aby to má kámo, nakonec. Dobrý. Ty to rozmáš po hlavě, ty vole. A jsi pořádně obávaný. Dělej, ty vole. Rozmáš si to po hlavě, vole. A ty to tady trčí, ty vole. To snad není pravda. A to snad ne.